24 startů na kontě. Vraťa Hybner, Jirka Jonášek, Peugeot 205, GTI, tři hromady hlíny nebo nepořádku. Dotiv tam právě klouzali, bourali. Nepřejeme to nikomu. Samolepkou, to je taková akce na našem Facebooku. A moc se těšíme na to subíčko pouští Peugeota. Takže druhý krasavec téhle specifikace, vlastně Neumann už to má za sebou, třetí RZ, tam máme hodně s Vodňákem teď přebržděno, asi to hodně oslo, hodně to jede, hodně to nepodpline. Tak přejeme, nejvíc moc a a doufám, že všichni dostatečně podpoříte, protože na ruku jste vleze až 382 náramků na jednu. Máte 382x2, když já vleze i na nohu, holky mají tenky. Nebo jsme pověli celý svět, ne celou Evropu. To už podstatně je to, hlavně, že jste skladní panovci. Ještě vyšla ten autát, nikde v plátě. A přináší nám ty nejkrásnější záběry ze všech závodů. Tibor Bartůnek v tuhle chvíli s Hondou Taipár Vala Tomáše.